běžný věci, no. Čau. Já táhnu dvě lodě, vole. Natáčet. Karel, to je. Mám tě. Nekeci. Co budem dělat? Červená. To polovoč. Budem potřebovat takovou ten hasičák. Jaj, vole. Jo! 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 Dubice! Láďa natáčí! To je na velký ukapra, tohle ho nevadí! Yes, yes, yes! O, pár dubice! To bylo na velký kapel. No. Ten ještě máš. Dvě. Jo, až budeš mít na velký kapel. Já jdu fakt záchranou, vole. Jo. Máš jako to, jo. Jo, chodně to. Jo, čo, jak se ti líbilo? Hezký to bylo. No. Hezká party. Dal jsem se na party. Jo, tak pojď zas domů. Jako oceň pocadil, veď, ale...